potřebujeme se dostat do vesmíru. Zeptáme se někoho, kde to tu je. Prosím vás, já bych se potřeboval dostat do vesmíru. Kde to tu je? Dá se dostat do vesmíru? Nedá. Zjistili jsme, že do vesmíru nevede výtah. Dobrý den. Prosím vás, jak se dá dostat do vesmíru? Tady je vesmír. Děkuju. Děkuju moc krát. Do vesmíru pod chodem. Ahoj. Do vesmíru musíme vedlejšími dveřmi. Tady tímto způsobem se šlo do vesmíru i v 60. a v 70. letech. Člověk se postavil na konec dlouhatanské fronty a když to vydržel, tak ho Rusové poslali do vesmíru. A ještě navíc dostal mandarinky. Taky dobrý večer, jsem rád, že jsem znovu ve vesmíru. Jo? Houseboat poprvé! Teď byly vidět samozřejmě ty pamínky těch... Pro MMT. MMT, multimediální techniky, to je ten obor, na kterém vznikal právě ten film o Bezručovi. Já to tam krambím. Jste velice laskavý. Děkuji moc. Stojíme ve frontě na vesmír. Bude bomba. Teďka jsem spíš na zabití. Máš tady nějaký bordel. Je to hledáček nic. Dobrý den, můžu vás poprosit o fotografii a chtěl bych se zeptat. Člověk ke starostem vyslance se také o to zajímá. Ano. Tomu Marsovi to bylo poměrně hodně dlouho, určitě několik měsíců, než by to dovedlo. Já bych chtěl mít podpis, váš podpis na kosmonautském tričku. Na tričku to se ještě podepsat můžu. Kdybyste chtěl podepsat na kůži, to bych asi nedělal. Jo, děkuji vám mnohokrát, jste velice laskav. Mějte se, nashledanou, děkuji. Příděl. Máme dva pohlednice, věnujeme je do muzea, dobré vědět. Jsme v prázdném vesmíru. Tentokrát už jsme se rozloučili s panem Vladimírem Remkem a jsem nadšen. Přednáška byla k věci a pan Remek je opravdu machr. Znal jsem ho z televize z různých vyprávění, kde musel být spíš politik a podobně. Tady, když byl za astronauta, byl jsem nadšen toho, jak mluvil věcně, jak je vidět, že na věci má názor, který má podložený vědou, který má podložený zkušenostmi. A kde věděl, že neví, tak to přiznal. Byl jsem nadšen. Jdeme z vesmíru zpátky do Ostravy. Čau.